first, if we want to at all rise to that spiritual platform, first requirement is to ask proper questions. A to je velice důležité, protože pokud se chceme dostat na úroveň, pozvednout se na úroveň duchovního života, tak nejdříve je potřeba ptát se správné otázky. Yes, our spiritual life depends on our inquiry. Náš duchovní život závisí na tom dotazování se. Yes, it is said, Jivasya tattva jigyasa. We live only for inquiry about tattva, about truth, absolute truth. Člověk žije prakticky jenom proto, aby se dotazoval na pravdu, co je absolutní pravda. Yes. This is said in the second chapter of first canto of Srimad Bhagavatam. Jivasya, it says, Kamasya nendriya pritir labodhi vitayavata. Jivasya tattva jigyasa. That this different striving for bodily demands, karma. V druhé kapitole prvního zpěvu Srimad Bhagavatamu je tento verš, který říká, že to pouhé snažení se uspokojovat ty požadavky materiálního těla are not meant to gratify our senses, that the senses would enjoy. Tak to není určeno k tomu, abychom si užívali těch smyslů. But just to survive. Ale máme uspokojovat ty tělesné potřeby jenom proto, abychom žili, abychom přežili. Yes. But jivasya tattva jigyasa. We live only to inquire about absolute truth. Ale žijeme pouze proto, abychom se dotazovali na absolutní pravdu. Nartoyashtika pramabhi. And our endeavors, our work shouldn't be directed to any other activity. Naše práce, naše snažení by nemělo směřovat k žádné jiné činnosti. Yes, so this is the purpose of our life. Tohle je význam, smysl našeho života. But Dhritarashtra, who has the honor for opening work of Bhagavad-gītā, Dhritarashtra, kterému byla dána ta čest, že může započít ta úvodní slova Bhagavad-gīty, he's blind. Je slepý. But not just physically blind, he's spiritually blind. Nejenom fyzicky, ale taky duchovně slepý. And although these all happenings in Bhagavad-gītā and Mahabharata are actually factual history, a i přesto, že všechny ty události v Bhagavad-gītě a Mahabharatě tak jsou skutečnými dějinami. They have also very significant deep meaning for our life. Tak taky zároveň přinášejí velice hluboký význam pro náš život. And symbolic message to understand. A určité symbolické poselství, které je potřeba pochopit. So we should understand that as long as we don't inquire about absolute truth, we are blind. Že musíme pochopit, že do té doby, dokud se nezačneme dotazovat na absolutní pravdu, tak jsme slepí. And for the blind person, it is characteristic that he wants to grab another's property. A pro toho, kdo je slepý, tak je takovou charakteristickou vlastností, že on se potřebuje chytit nějakých věcí, které patří druhým lidem. And we know from Bhagavad-gītā, Lord Krishna says that he's proprietor of everything. He says, Bhoktaram yagatapasan sarvalokam akishvaram sukridam sarvabhutanam gyatmam shanti vichati. I'm the proprietor of everything, of outer worlds and inner worlds also. Tady v tomhle verši Krishna říká, že mu patří všechno, jak ten vnější svět, tak taky všechno, co je uvnitř. So if we claim proprietorship of anything in this world, even of our thoughts, even of our emotions,
that we have right over anything, it's actually the consciousness of Dhritarashtra. Že pokud si nárokujeme, že nám patří nejenom ty nějaké vnější věci, ale taky dokonce naše myšlenky, naše emoce, pocity, tak potom jsme právě stejní jako ten Dhritarashtra. Yes, because we try to encroach other property. Protože si snažíme přivlastnit majetek někoho jiného. Yes, Krishna's property. Krišnův majetek. Yes. So we should know that our emotions, our feelings, our property outside, like our clothes, our house, our relatives, our family, everything belongs to Krishna. Musíme vědět, že veškeré ty naše pocity, emoce, myšlenky, ale taky ty vnější věci, jako oblečení, dům, příbuzný, tak to všechno patří Krishnovi. Yes. And Bhagavad-gītā begins with Dhritarashtra's question. Dharma kshetre kurukshetre samabhita yutsuva. Mama kak pandavashtriva kim kurvata Sanjaya. He is asking Sanjaya, what has happened on the battlefield of Kurukshetra, on the holy place, Dharma kshetra. Bhagavad-gītā begins with Dharma kshetra, with the word Dharma. A Dhritarashtra začíná Bhagavad-gītu tou otázkou, co se stalo na tomto posvátném poutním místě Kurukšetře, která je označena za Dharma kšetru. A to slovo dharma, to je vlastně první slovo Bhagavad-gīty. Yes. So we should know it's a book about dharma. Takže jak víme, je to kniha o dharmě. And not ordinary dharma, but supreme dharma, paradharma. A ne o nějaké obyčejné dharmě, světské dharmě, ale o paradharmě, o duchovní. Yes, or Bhagavad-dharma. Neboli o Bhagavad-dharmě. And it is said in 6th canto of Srimad Bhagavatam, Dharmam tu sakshat bhagavat pranitam, nave vidur risha napitava, nasita mukhya suramunusha, kutun vidyadara sharanadara. That only the Lord is the one who establishes what is dharma and what is not dharma. A v 6. zpěvu Srimad Bhagavatamu je tento verš, který říká, že pouze nejvyšší pán je ten, kdo ustanovuje, co je dharma a co není dharma. Yes, because otherwise one can speculate. This is right, this is not right, or anything. But this verse says that no one knows what is dharma except the Lord. Jinak člověk může spekulovat. Možná je to takhle, možná jinak, ale pouze nejvyšší pán ví, co je skutečná dharma. And no one else. Nikdo jiný. But there are also some people who know, and these are Mahajans. And of course those who follow the instructions of Mahajans, they also know. Ale pak jsou tady ještě osobnosti, kterým se říká Mahajanové, kteří taky vědí, a také ti, kdo následují tyto Mahajany. Of course, these Mahajans are Mahajans only because they follow the instruction of the Supreme Lord. A oni jsou Mahajany pouze díky tomu, že následují pokyny nejvyššího pána. Yes, otherwise they wouldn't be Mahajans. Jinak by nebyli Mahajanové. They were not selected by some people voting. Who's Mahajan? I'm candidate for Mahajan. Oni nejsou voleni jako v obyčejných volbách, že lidé vybírají nějaké kandidáty, volí nějaké kandidáty a ti kandidáti teďka se tam jako pózují, že já jsem teďko Mahajan, takhle to není. So they are Mahajans because they're pure devotees and not for any other purpose. Oni jsou Mahajanové díky tomu, že jsou čistí oddaní a nemají žádný jiný motiv. Yes. So, and this question of Dhritarashtra is very important to understand.
Proto velice důležité pochopit tady tuhletu otázku Dhritarashty. Because he says, Mamaka Pandavashriva. What have done my sons and Pandava, Pandu's sons. Že on se ptá, co učinili moji Mamaka, moji synové a co učinili Pandavovci. Why this question is so important, significant? Because even in nowadays, in modern times, especially in India, in these families, they don't discriminate my child or my brother's child. A proč je ta otázka Dhritarashty tak důležitá? Protože i v dnešní moderní době, tak v Indii dodnes, oni nerozlišují, kdo je můj syn a kdo je syn mého bratra. And the Dhritarashtra made this difference is atrocious, actually. Very bad, you can say. A Dhritarashtra, on to tady rozlišuje. A proto je to něco velice špatného. So he makes this difference. My sons and sons of other person. On tady rozlišuje moji synové a synové někoho druhého. Yes. So this consciousness of my and mine, of I and mine, is the basic consciousness of entanglement of this world. Tady to vědomí já a moje, tak je vlastně základem toho zapletení v hmotném světě. Yes, and then after this question, Sanjaya starts to explain Bhagavad-gītā. A potom v dalších verších tak Sanjaya začíná odpovídat a vysvětlovat tu Bhagavad-gītā. And first he describes Duryodhana. A nejdříve popisuje Duryodhanu. And Duryodhana also represents how can we say one of our aspects of our conditioned existence. Duryodhana představuje taky jednu naši vlastnost nebo aspekt naší existence. Conditioned existence. Podmíněné existence. Yes. Maybe you have heard for these two wolves or two dogs that live in everyone's heart. Have you heard about this? Možná už jste slyšeli o dvou psech nebo vlcích, kteří žijí v našem srdci. Yes, one is good dog and one is vicious dog. Jeden je dobrý pes a druhý je zlý pes. Yes. And it is said that it wins the one who we feed, that wins. A je řečeno, že vyhraje ten, kterého budeme krmit. Yes. So if we feed both dogs, both will be quite strong and alive. Pokud budeme krmit oba dva, tak oba dva budou docela silní v našem životě. Yes. So Duryodhana represents a vicious dog. Že Duryodhana představuje toho zlého psa. And Duryodhana exhibits here in first chapter of Bhagavad-gītā how he is prepared to destroy lives of everyone for his selfish purpose. A v té první kapitole Bhagavad-gīty Duryodhana ukazuje, jak je připraven pozabíjet kohokoliv pro ty své osobní sobecké zájmy. First of all, he's extremely diplomatic. Tak nejdříve ze všeho on je velice diplomatický. Yes. First, we don't have so much time to go deep. I'm very sorry, but it's very interesting. This first, usually many devotees skip the first chapter as not so important.
Já se omlouvám, nemáme moc tolik času, aby jsme mohli tohle téma probrat do hloubky, ale je to velice zajímavé a oddaní většinou mají tendenci tu první kapitolu Bhagavad-gīty úplně přeskočit, že to není důležité. Yes, but it has great and deep significance, first chapter. Ale ta první kapitola má velice hluboký význam pro nás. First of all, just for curiosity's sake, Duryodhana comes to Dronacharya. Tak jen tak pro zajímavost, Duryodhan, on teďkom přijde za Dronacharyu. And says to him, Pashyanta Bhaktirputranam Acharya Makatim Chamu Vyudana Drupada Putrana Tavashishina Dhimata. And he very consciously selects words he uses. And he says, just see the army of sons of Pandu, which is very intelligently composed by the son of Drupada, because he knew that Drupada was arch enemy of Dronacharya. Takže Duryodhana přistoupil k Dronacharyovi a teďkom začíná velice pečlivě zvažovat každé slovo a říká mu, pohleď na ty vojenské šiky Pandovců, které tak expertně postavil dohromady syn Drupady. A on viděl, že Drupada je velkým nepřítelem vlastně Drony. Yes, and with other words, he said, you are so stupid that you gave this knowledge to your enemy's son. A jinými slovy, Duryodhana říká Dronovi, ty jsi takový hlupák, že si předal tady tu vojenskou vědu, tohle poznání synovi Drupady. Yes, of your enemy. Tvého nepřítele. Yes. And then he goes on and on in this spirit, and then he's cautious that he inspires everyone to fight with all his might for his purpose. A pak pokračuje dál a snaží se inspirovat všechny, aby teďko s plnou silou se pustili do toho boje pro ty jeho osobní sobecké zájmy. And he himself says that there are also others who are willing to die for his purpose. A taky jim říká, že jsou taky ostatní připraveni položit své životy, aby dosáhli svého cíle. Yes, so he's willing to be the cause of death for everyone just to achieve his purpose. Tak on je připravený stát se příčinou smrti jenom proto, aby dosáhl těch svých sobeckých zájmů. But on the other side, there is Arjuna. Ale na druhé straně stojí Arjuna. Arjuna represents the good dog in our heart. A Arjuna představuje toho dobrého, hodného psa v našem srdci. And the difference between Duryodhana and Arjuna is that Duryodhana is ready to go over the corpses for his purpose. A rozdíl mezi Duryodhanou a Arjunou je, že Duryodhana je připravený před mrtvoly, aby dosáhl svého cíle. But Arjuna is not ready for this. Ale Arjuna na tohle není připraven. He would rather die himself that he would cause death of his relatives and friends and those who he loved. On by raději položil svůj vlastní život, aby zabránil smrti těm, kteří jsou mu velice drazí, což jsou právě ti jeho příbuzní. Yes.
But here it gets really interesting. Ale teďka si to stává velice zajímavé. Because both consciousness are the sign of illusion. Protože oba tyto stavy vědomí tak jsou projevem iluze. One is good, one is bad, but both are illusion. Both are material consciousness. Jedno vědomí je dobré, druhé špatné, ale obě dvě jsou iluzorní, protože jsou materiální. And both this consciousness are the cause of suffering and death. A oba tyto stavy vědomí jsou příčinou utrpení a smrti. And therefore Bhagavad-gītā is so brilliant book of spiritual knowledge. A proto Bhagavad-gītā je tak překrásnou knihou duchovního poznání. Because Arjuna, first of all, he's different than Duryodhana and asks Krishna, please take my chariot between the two armies. Takže Arjuna, který se liší od toho Duryodhany, tak přistoupil ke Krišnovi a požádal ho, prosím, zavez můj vůz doprostřed těch armád. And it's very significant that Arjuna's driver is Krishna. A je velice zajímavé, že Arjunovým vozatajem je Krišna. So this material goodness has an advantage over this material ignorance and badness. To materiální dobro tak má jednu výhodu oproti tomu materiálnímu zlu. That this material goodness is prone to accept Lord's direction. Že to materiální dobro je vlastně nakloněno k tomu, aby přijalo to vedení Pána. Before the battle of Kurukshetra, both parties, Duryodhana's party and Yudhishthira's party, they were seeking some allies for the war. Předtím, než začala ta bitva na Kurukšetře, tak ta Duryodhanova strana a Yudhishthirova strana tak se snažili získat nějaké spojence, kteří by se k ním připojili do té bitvy. And it so happened that Duryodhana and Arjuna came to Krishna at the same time, actually. No a došlo k tomu, že Duryodhan i Arjuna přišli zároveň ke Krišnovi. To ask him for help in the war. aby ho požádali, aby jim pomohl v té bitvě. And Duryodhana came the first and sat at Krishna's head, and Arjuna came and sat at Krishna's feet. A Duryodhan přišel ke Krišnovi jako první a sednul si k jeho hlavě, a Arjuna přišel jako druhý a sednul si k jeho nohám. And Krishna was sleeping at the time, and when he woke up, he first saw Arjuna. A v té době Krišna odpočíval, a když se probral, tak prvního uviděl Arjunu. And he said, "Oh, Arjuna, you have come. Very nice to see you." A říká mu, Arjuno, ty jsi přišel, je velice pěkné tě vidět. Oh, and you, Duryodhana, he saw that also Duryodhana is there. You also have come. Pak říká, a je tady Duryodhan, tak to je taky hezké, že přišel. Why have you both come to me? Please tell me. Řekněte mi, prosím, proč jste v za mnou přišli? And since I have, Krishna is intelligent, of course, most intelligent. Since I have first seen Arjuna, so I will ask him to tell me first his purpose. Ale jelikož Krishna je nejinteligentnější, tak říká, jelikož jsem jako prvního spatřil Arjunu, tak se ho zeptám jako prvního, aby mi řekl ten důvod, proč za mnou přišel. And
they both explained that they came to Arjuna to seek his help in the war. A oba dva mu vysvětlili, že přišli za ním, aby jim pomohl, aby ho požádali, aby jim pomohl v té válce. And Krishna says, okay, I will help both of you. A Krishna řekl, dobrá, pomůžu oběma vám. One will get my whole division of army. Jeden z vás získá celou moji armádu. Yes, one akshauhini of soldiers. Jednu akshauhini vojáků. It's very big army. To je velice velká armáda. And the other will get me personally. Druhý z vás získá mě osobně. But you should know that I will not fight. Ale vy musíte vědět, že já nebudu bojovat. And since Arjuna, I saw Arjuna first, Arjuna has the right to choose the first. A protože jsem jako prvního spatřil Arjunu, tak Arjuna má teď právo si říct, co si přeje. And Duryodhana was very upset. Duryodhana to velice rozčililo. And then Arjuna asked Krishna, please be with me. I choose you. Please be with me all the time. A poté Arjuna řekl Krishnovi, já si přeju, abys byl ty se mnou. And Duryodhana was thinking, what a fool is this Arjuna? A Duryodhana si říkal, ten Arjuna je takový hlupák. Yes. And he was very happy that Arjuna chose Krishna who would not fight. A byl velice šťastný, že si Arjuna vybral Krishnu, který nebude bojovat. And he extremely happily accepted this akshauhini of Narayana soldiers who were very ferocious soldiers. A velice nadšeně přijal tady tu celou akshauhini Narayanových vojáků, kteří byli velice divocí. Yes. So, yes, these are two kind of consciousness. Tohle jsou dva druhy vědomí. But Krishna, of course, he guides Arjuna to higher and deeper consciousness. A ovšem, Krishna, on postupně vedl Arjunu k tomu hlubšímu vědomí. And when Arjuna asked to see with whom he has to fight, a když Arjuna požádal o to, aby mohl vidět ty, s kterými teďka bude bojovat, Krishna very intelligently drove the chariot exactly in front of Drona and Bhishma. Tak Krishna velice chytře a inteligentně zavezl ten kočár před Dronu a Bhishmu. Yes, and said Bhishma Drona Pramukata Sarvaksham Chaksham Mahikshita Uvacha Partha Pashita Samavetan Kronikla. Please behold, O Partha, all these Kurus that have assembled here. O Partho, Krishna říká, pohleď na ty šiky těch kurovců, kteří jsou teď tady připraveni k boji. Yes. So he shows him his weakest spot. Takže takhle Krishna Arjunovi ukázal tu jeho největší slabinu. Yes, because he was very much attached to Bhishma and Drona. Věděl, že Arjuna je velice připoutaný k Bhishmovi a k Dronovi. They were his protectors, his teachers, Bhishma was his grandfather. Oni byli ti, kteří Arjunu ochraňovali, byli jeho učitelé a Bhishma tak byl vlastně dědečkem Arjuny. So they represent deep attachment for Arjuna in this life. Takže oni představují pro Arjunu velkou připoutanost v tomhle životě.
And not only them, Arjuna saw in both armies his friends, his relatives, yes, his sons, his uncles. A nejenom je dva, ale taky Arjuna spatřil najednou v té armádě svoje příbuzné, přátelé, strýce, bratry. Everyone was there who meant something to him. Všichni tam byli a oni pro něho něco znamenali. And he asked Krishna, he completely started to tremble and his mouth was starting to get dry. And he said, for what purpose I should fight with these people? Because everything I want in life is just for their purpose. But now I have to kill them all to achieve the kingdom. What's the purpose of such a kingdom? It's useless. A Arjuna najednou se celý začal třást, vysychalo mu v ústech a říká Krišnovi, k čemu je tento boj, když vlastně všechno, co v životě mám, tak je určeno pro ně. A teďko, když je zabiju a získám království, tak na co mi to bude? Yes, and it's besides this, it's sinful to fight with friends and relatives. A navíc je to hříšné přece bojovat se svými příbuznými a bratry. And if we fight with them, then family tradition will be lost, because everyone will be killed. A když s nima takhle budu bojovat, tak to zničí celou tu rodovou tradici. And if family tradition is lost, then a sinful life prevails in society. A když bude zničená ta rodinná tradice, tak začne ve společnosti převládat hříšný život. And women get corrupted. A ženy budou zneužity. And if women are corrupted, then there will be unwanted population. Ženy se zkazí a díky tomu přijde na svět nechtěné potomstvo. And this unwanted population will stop all different activities in family tradition. A to nechtěné potomstvo, oni zastaví vlastně všechny ty činnosti, které je potřeba dělat pro udržení té rodové tradice. And then the whole society goes to hell. A celá společnost takhle půjde do pekla. And this is not my idea. I have heard like this from authorities. A to není můj názor. To je, já jsem tohle vyslechnul od autorit. So Arjuna's arguments are very strong and seemingly very good. Tyto Arjunovy argumenty tak jsou velice silné a velice logické a je to tak? And he said, oh, it's really amazing that we try to for our selfish purpose kill all our relatives. It's crazy, he says. A Arjuna říká, to je bláznivý nápad teďkom pro náš smyslový požitek pozabíjet naše příbuzné. Yes, it's better that I would be killed by Dhritarashtra's sons unarmed. Lepší bude, aby mě neozbrojeného zabili ti Dhritarashtrovi synové. And then he was very morose and he put aside his bow and arrow and he says that he will not fight. A takto Arjuna se stal velice mrzutým, odložil svůj luk a šípy a řekl Krišnovi, já nebudu bojovat. Yes. And this is a very important message for us. A to je pro nás velice důležité poselství. That we think that we are philosophers. Protože my si myslíme, že jsme filozofové. That we have the power to judge on our own what is good and what is not. A myslíme si, že máme tu sílu
teď rozhodovat o tom, co je dobré a co je špatné. And of course, we are influenced by our material consciousness. A ovšem, my jsme ovlivněni tím naším hmotným materiálním vědomím. And we should know that this Arjuna's dilemma. A měli bychom vědět, že tohle je teď Arjunovo dilema. That is represented in first canto and in few verses of first chapter and in few verses of second chapter, is the basis of all hatred and violence in this world. Že tady toto Arjunovo dilema, které je popsáno v té první kapitole a v několika verších druhé kapitoly, tak je vlastně základem veškeré nenávisti a veškerých válek v tomto světě. Yes, one would think, how is this possible? He's so good. A někdo se může divit, jak je to možné, teď přece Arjuna je tak dobrý. But his consciousness is the basis of all violence. Ale jeho vědomí, jeho způsob přemýšlení je vlastně příčinou veškerého násilí. Yes. His non-violence is the basis of all violence. Jeho takzvané nenásilí je vlastně příčinou veškerého násilí. Why do you think? Myslíte si? What is the reason? Co si myslíte? Proč je tomu tak? Yes. Protože se může šířit to násilí víc, když se nezakročí. Because the violence could spread more when it is not stopped. Yes, this is one aspect. Ano, to je jeden aspekt. Yes. Do you have any other idea? Máte někdo ještě další nápad? Because Arjuna is discriminating on the basis me and mine. Yes, exactly. Ano, přesně tohle je ono. Yes. He's a serious fighter. Arjuna je velice vážný bojovník. He's not a soft-hearted person, actually. On ve skutečnosti není žádný bojovník s něžným srdcem. These kshatriyas were trained to kill. Kšatriové byli trénováni pro to, aby zabíjeli. And he was serious killer. Takže Arjuna byl prostě drsný zabiják. Yes, he proved this in his life already many times. A on už hodněkrát to ve svém životě dokázal. For example, where he was approached by the Agni, the demigod of fire. Například jednou k němu přistoupil polobůh ohně, Agni. And he asked Arjuna, please help me. I have digestion problems because of too many sacrifices, too many ghee was poured in sacrifices. I have digestive problems. A poprosil Arjunu, prosím tě, pomož mi, já mám teďko zdravotní problém s trávením, protože díky těm mnoha ohňovým obětem, tak já jsem musel přijmout velké množství ghee. Yes. And there is a Kandava forest, which is full of different medicinal herbs. A je tady les, který se jmenuje Kandava, ve kterém roste mnoho léčivých bylin. And I need these herbs for my health, for my digestion. A já ty bylinky potřebuji proto, aby se mi zlepšilo to trávení. But this forest is under the protection of Indra. Ale ten les stráží Indra. And whenever I try to consume this forest, the Indra sends rain, and I cannot burn down this forest. A kdykoliv jsem se pokusil ten les jako jíst, to znamená ho jako pálit ohněm, tak Indra okamžitě posílá déšť a přikazuje mi to. So please help me that I can
consume this forest. Takže Agni poprosil Arjunu, prosím, pomož mi, abych ten les mohl pozřít. And Arjuna agreed, and he and Krishna actually they went together for this to help Agni to consume Khandava forest. A Arjuna souhlasil a spolu s Krišnou tak šli, a aby vlastně tomu Agnimu umožnili ten oheň sníst. And then when Agni tried to consume the forest, Indra immediately sent rain. A stalo se, že okamžitě zase, kdy Agni začal ten les pojídat, tak Indra seslal déšť. But Arjuna, at that time, he created with his arrows a protective shield, like a roof over the forest. Ale v tom okamžiku Arjuna pomocí svých šípů tak nad tím lesem vytvořil takový ochranný štít. And there was these arrows so close together that they were like acting like a roof. So not even a drop of rain fell on the forest. A nastřílel ty šípy na oblohu tak těsně vedle sebe, že ani kapka deště nehasila vlastně ten oheň. And so there was a great forest fire of Pandava. Takže to vlastně vytvořilo takovou střechu a takto najednou splanul ten les Khandava velkým požárem. But because of this great forest fire, many animals were running out of the forest because they didn't want to be burned alive. Ale díky tomu požáru, tak z toho lesa začaly vybíhat zvířata, které nechtěli, aby uhořel. But every animal that escaped from the forest was immediately killed by Arjuna. Ale každé z těch zvířat, které se snažilo uniknout z toho lesa, tak Arjuna zabil. Yes. And there was also in this forest there was Maya-danava, the demon, who also escaped the forest, but he took shelter of Arjuna. There he was spared. A v tom lese žil taky démon Maya-danava, který chtěl taky uniknout, ale on vzal útočiště u Arjuny a proto Arjuna ho ušetřil. And later on he built an assembly hall for Pandavas in Indraprastha, their town. A později Maya-danava vybudoval sněmovní síň v Indraprastě pro Pandovce. And in this assembly hall, then Duryodhana was very much insulted, and this was one of the reasons for great hostilities between Pandavas and Duryodhana. A potom Duryodhan, když vstoupil do toho paláce, tak tam byl mnoha způsoby potupen a to zapříčinilo velkou nenávist jeho vůči Arjunovi a Pandovcům a to napětí mezi Kurovci a Pandovci. Yes, so Arjuna was trained to kill. He was not a soft-hearted person. Takže Arjuna nebyl žádný měkouš, ale on byl vytrénovaný k zabíjení. But because this was his relatives, as you said, he discriminated on this idea of his I and mine. Ale jak si řekla, jelikož on rozlišoval teďkom já a moje, he didn't want to kill his own relatives and friends. On nechtěl zabíjet své příbuzné a přátelé. Otherwise, if some strangers would be there, he would kill them immediately without any second thought. Protože pokud by tam byli nějací cizinci, tak Arjuna by je bez rozmyšlení zabil. So, yes. So this first chapter is extremely important to understand. Takže ta první kapitola je nesmírně důležitá, abychom ji porozuměli. And represents our own consciousness. Ona představuje naše vlastní vědomí. Because we are also caught up in this
material dichotomy, good and bad, and even good is bad. Protože my jsme teď taky polapeni tady v těch dualitách dobrého a zlého a dokonce považujeme to, co je špatné za dobré. As Lord Krishna himself says in 11th canto of Srimad Bhagavatam, guna dosha drishya dosha, that seeing good and or bad in this world is all bad. Krishna říká v 11. zpěvu Srimad Bhagavatamu v tomto verši, že je to ve skutečnosti iluze přemýšlet tady v těch pojmech dobra a zla, protože v hmotném světě je všechno špatné. Yes. So also good is bad. Že i to, co je takzvaně dobré, tak je špatné. And then second chapter begins. A pak začíná druhá kapitola. And then in second chapter, Arjuna first tries to keep this reasoning from the first chapter. A v druhé kapitole Arjuna pokračuje a začíná se obhajovat těmi argumenty, které už začal v první kapitole. But at his surprise, we can say, Krishna didn't buy his logic. Ale k našemu překvapení můžeme říci, tak Krishna mu na tu jeho logiku neskočil. Yes, he said to him, Kuttastva kashmalamidam vishamih samupastitam anarya jushtama svargam akirtin karamarjuna. From where, Arjuna, came these impurities upon you? On se zeptal Arjuny, Arjuno, odkud se vzaly ty nečistoty teďkom tvoje? Yes, it's anarya, it's not worthy of Arya people. Říká, tohle je anarya, to je něco, co není hodno Arijce. Yes, Arya people know what is real value of life and what is not. But you are speaking like a big person. Áriové, oni dobře vědí, jaký je smysl a hodnota života, ale teďkom ty mluvíš ty velice hloupě. And then comes a very crucial point in one's life. No a potom přichází ten klíčový moment v našem životě. And Arjuna says, Karpanya dusho kohatas vabhava kapichami tvan dharma samudachita. Yacharaksam nishchitam bruhitami shishyastakam shadimam tvam prapannam. I'm completely confused. Please help me. I'm now surrendered to you. Tell me what is really beneficial. Arjuna říká, jsem úplně zmaten, nevím, co je má povinnost, tak prosím tě, pouč mě a řekni mi, co je pro mě prospěšné. I'm now your disciple. Nyní jsem tvým žákem. But, although he says so, you're now my teacher, I'm your disciple, please instruct me. He didn't stop at that time and wait for instruction. Ale i když to takhle vyslovil a řekl, já jsem nyní tvůj žák a ty jsi můj učitel, tak on ale ještě nebyl připravený na to přijmout ten pokyn. But he says, Govinda, I will not fight. A říká, Govinda, já bojovat nebudu. So, what kind of a disciple he is? He first says, I'm your disciple, your surrendered soul, but I will not fight. Takže co on je za žáka? On na jednu stranu řekl, já jsem tvým žákem, odevzdanou duši. A na druhou stranu řekne Krišnovi, ale bojovat nebudu. Yes. So, can you imagine, you are, for example, a cook by profession. A dokážete si to představit,
Jste například v svojí profesí kuchař. And all you know in your life is cook. A všechno, co znáte tak v životě, tak je to vaření. And then you come to your guru and say to him, I will do everything for you, but I will not cook. A pak přijdete za svým gurujem a řeknete mu, já pro tebe udělám cokoliv, ale nebudu vařit. What kind of surrender is this? Then what will you do? Takže co to je za odevzdání? Co teda budeš dělat? So, and therefore it is explained that Krishna smiled at this. To je popsáno, vysvětleno, že Krishna se v tom okamžiku začal usmívat. And his first words of instruction when Arjuna surrendered, so-called surrendered, a jeho první slova, které byly pokyny v tom okamžiku, kdy Arjuna se takzvaně odevzdal, Ashorchan anvashorchastvam pradyavatam shabashasi gatasam agatasam nanu shorchanti panditaha. That you are mourning, lamenting for something that is not worthy of lament. Tak Krishna říká Arjunovi, ty naříkáš nad něčím, co není hodno nářku. In other words, he said, you are stupid. Jinými slovy mu říká, seš hloupej. Yes, you are speaking very high words, but actually you don't know what is worthy in life and what is not. Pronášíš tady vznešená slova, ale vůbec nevíš, co je hodnotné v životě. And this is also the message of whole Bhagavad-gītā, Ashochan and Vashocastvam. Don't be sad. A to je celé poselství Bhagavad-gīty. Tady tenhle verš, který říká, nebuď smutný. Yes. And this is the beginning of Krishna's teaching. And he concludes his teaching in 18th chapter. He says, Sarva dharmam parityajamam ekam sharanam bhaja aham tvam sarva papebhyo mokshayishami ma shucha. Again, don't be sad, don't worry. A závěrečný slova Krišnovy Bhagavad-gītě je tady tenhle slavný verš. A na konci je řečeno ma shucha, to znamená zase neobávej se, neboj se. He uses the same word as in the beginning. Ashochan. Don't worry, don't be sad. Tady na začátku říká Ashochan, neobávej se, nebuď smutný. Yes, so the whole Bhagavad-gītā is to get us out of this ocean of misery. Že celá ta Bhagavad-gītā slouží k tomu, aby nás pozvedla tady z toho oceánu utrpení. Yes, of sorrow and sadness. Tady z toho oceánu mrzutosti, nářku. Yes. And therefore Krishna teaches first Atma-gyāna. A proto jako první Krishna učí Atma-gyāna. Yes. And he says, Natvevakam chaturnassam natvam nami dhammadva nacheva nabhavishyama sarveva yamataparam. That there was no time that you, I, and all these kings wouldn't exist. And also in the future, no one will cease to exist. A Krishna říká, nikdy se nestalo, že bys ty nebo já neexistoval a ani v budoucnu nikdo z nás nepřestane existovat. Yes, this is very important to understand. That first of all, in this verse, Krishna explains that we are all individual souls from time immemorial. Takže to je velice důležité pochopit. V tomhle verši Krishna vysvětluje, že jsme od nepaměti individuální věčné duše. Yes, because everyone existed before and no one will cease to exist in the future. Každý z nás jsme existovali v minulosti a nikdo z nás nepřestane existovat v budoucnosti. Yes. This first verse of wisdom of Krishna, of teachings,
is destroying Mayavad philosophy completely. Takže tady tento první verš moudrosti, který Krishna vyslovil, tak úplně likviduje, ničí tu mayavadskou filozofii. Yes. And we will see, Krishna explains who is able to understand Bhagavad-gītā. A pak Krishna vysvětluje, kdo je schopen porozumět Bhagavad-gītě. In 4th chapter, he says, Saivayam mayapatya yoga prokta puratana. Bhaktosi me sakachati rahasyam hitatutamam. I'm telling you this knowledge, the highest type of knowledge, because you are able to understand it, because you are my bhakta, my devotee, and my friend, my sakha. Krishna ve 4. kapitole Bhagavad-gīty říká, já ti vyjevuji tady toto nejvyšší poznání, protože jsi můj oddaný a jsi můj přítel. Yes, you are able to understand this topmost secret. A jsi schopen porozumět tady tomu největšímu tajemství. Rahasyam means secret. Rahasyam znamená tajemství. And uttamam, tama means what? Co znamená tama? Pest. Ignorance. Ignorance, yes. Darkness. Tama je temnota, nevědomost. Yes, you have the similar word. Tama, temnota. In Croatian they say tama, the same word exactly, and we say tema. Very similar also. V češtině máme to slovo tma, temný, a ve slovinštině oni mají přímo to slovo tama. Tema. Tema, jo. And Croatian it is tama. A v chorvatštině je to tama. Yes. So uttama is something beyond tama. Takže slovo uttama označuje to, co je nad tou temnotou. Yes. What is transcendental. Co je transcendentální. So you can understand transcendental secret. Takže Arjuno, ty jsi schopen pochopit tady to transcendentální tajemství. Because you are my devotee. Protože jsi můj oddaný. And my friend. A můj přítel. And this again establishes that only devotees are able to understand Bhagavad-gītā. A tady to nám znova ukazuje, že, nebo ustanovuje, že pouze oddaní jsou schopni porozumět Bhagavad-gītě. And Krishna also explains this in other chapters, not just with one shloka. A Krishna to taky popisuje v dalších kapitolách, nejenom tady v této jedné sloce. Yes. But we'll take a look more deeply tomorrow about this. But we have time till 7. Ale na tohle se podíváme více zítra. Teďka máme čas tak do 7. Tomorrow on Thursday. A ve čtvrtek vlastně. Then he explains that this soul, this spirit force within the body is eternal and the body is not. Takže Krishna dále vysvětluje, že ta duše, ta živá síla v těle, tak je věčná. But the body is not. Ale tělo ne. Yes. And we can perceive this. This can be also used as a preaching method. A tohle můžeme vnímat a můžeme to používat taky jako metodu ke kázání. Everyone can perceive this. Každý to může vnímat. We can say, for example, if you take a picture when you were born in one hand and a mirror in another hand, you see a completely different person. Isn't it? Můžeme například lidem říct, vemte si do ruky fotografii, když jste byli vyfoceni, jak jste se narodili, a do druhé ruky si vemte zrcátko. A teď uvidíte úplně jiné postavy. Yes. And even scientists say that every 7 years we completely change all the cells of the body.
A dokonce i vědci to potvrdzují, že každých 7 let změní naše tělo všechny buňky. So many times we have changed our body completely. Takže už hodněkrát se naše tělo úplně změnilo. But not just on the gross level that we have changed, also on the subtle level. A nejenom, že se změnila na ta hrubá forma, ale taky jsme se změnili na té subtilní úrovni. If you see this baby just born, we have completely other types of desires. Když se podíváte na to malé dítě, které se narodilo, a teď v jakém stavu jsme my, tak my máme úplně jiné touhy teď. We have different concepts of life. Máme úplně jiné pojetí života. And we have completely other ideas what is good for us. Máme úplnou jinou představu o tom, co je pro nás dobré. So on gross level and on subtle level we are completely different. Takže jak na té hrubé, tak i subtilní úrovni jsme úplně jiní. But still we are the same person. Ale přesto jsme pořád stejnou osobou. And who is this person? A kdo je What is the same? Kdo je ta osoba? Kdo je ten stejný? This is this spiritual spark, this spiritual force, this living force. To je právě ta duchovní částečka, to je ta duchovní síla, which is eternal. která je věčná. Cannot be destroyed by time. Která nepodléhá zničení pod vlivem času. Cannot be destroyed by anything of this world. Kterému nemůže zničit nic z tohoto světa. And it existed before, and it exists now, and will exist in the future. Která existovala v minulosti, existuje nyní a bude existovat i v budoucnu. It was not created. It's not being created. It will not be created because it ever existed. Která nebyla nikdy stvořena, která nebude ani v budoucnu nikdy stvořena, protože je věčně existující. Yes. And it's completely different from matter. A která se úplně liší od hmoty. Yes. And Krishna cites many verses to explain this, how it's achintya, aprameyasya, and avyakta. A Krishna cituje mnoho veršů, ve kterých vysvětluje, jak ona je achintya, aprameyasya, avyakta. That means impossible to understand with logic. It's not cannot be measured by anything. It's not manifest in this world. So it's completely beyond the material concepts. Jak duše se nachází úplně mimo jakékoliv materiální pojetí, že se nedá ničím změřit, nedá se pochopit. Completely beyond all material concepts. Úplně prostě mimo materiální pojetí. So yes, but although Krishna explained this to Arjuna, Arjuna didn't seem to understand anything. Ale i přesto, že to Krishna takhle Arjunovi vysvětlil, tak se zdá, že Arjuna to vůbec nepochopil. And then Krishna tried to push his kshatriya ego. A potom Krishna trošku zatlačil na to jeho kšatrijské ego. If you don't fight, you will certainly incur sin. You will be sinful if you don't fight. Yeah. A říká mu, pokud nebudeš bojovat, tak je si jisté, že budeš hříšník. And it would be great disgrace for your honor. A bude to velká pro tebe potupa. And for honorable person, this infamy is worse than death. A pro tak úctyhodnou osobu, jako seš ty, tak taková potupa je horší než smrt.
So you should perform your duty. It's nothing better for kshatriya than to perform his duty. Měl bys vykonávat svoji povinnost. Pro kšatriu není nic lepšího, než aby dělal svou povinnost. Yes. And then he tries to combine both these material teachings of kshatriya duty and this spiritual understanding. He says, Sukha dukhe samikritva labha labha tato yudaya jvasal naivam papam avapsasi. That be steady both in success and failure. Říká, pak se Kršna snaží spojit tady ty povinnosti toho kšatry s tím duchovním poznáním. A říká Arjunovi, buď vyrovnaný jak v úspěchu, tak i v neúspěchu. In happiness and distress. Ve štěstí nebo v neštěstí. In victory or defeat. Ať vyhraješ nebo seš poražen. And just fight in this spirit of detachment. Jenom bojuj tady v té náladě odpoutanosti. And thus you will never incur sin. A takto se nikdy nedopustíš hříchu. Yes. And then he was teaching Arjuna in Buddhi Yoga. A pak učí Arjunu Buddhi Yogu. And we should understand that yoga, the word yoga, what does yoga mean? A měli bychom pochopit, co znamená slovo yoga. Co znamená slovo yoga? Spojení. The connection. Yes, connection. Spojení. How to connect. Jak spojit. And of course this connection means connection with the absolute truth, with the supreme. A ovšem, to spojení znamená spojení s absolutní pravdou, s nejvyšším. And this connection is actually bhakti. A to spojení ve skutečnosti bhakti. You should understand, whenever there is word yoga used in Shastra, that means bhakti. Měli bychom chápat, že kdekoliv je v šástrách použito slovo yoga, tak to vlastně znamená bhakti. Yes, there is no yoga without bhakti. Není žádná yoga bez bhakti. Yes. So when it's used karma yoga, that means bhakti which stresses work very much. Když je použitý termín karma yoga, tak se jedná vlastně o bhakti, která velice klade důraz na činnost. And when it's used jnana yoga, it's bhakti that put importance or stress on knowledge. A když je řečeno jnana yoga, tak to je zase bhakti, která klade velký důraz na poznání. Yes. But we know that bhakti, pure bhakti, is anyabilashita shunyam jnana karmadhyanavitam. Anukulena Krishnanushilana bhakti uttama. Again, this word uttama is used. And this means that the pure devotional service is that we don't have any tendency for any other desire. A tady z tohohle verše, tak je to vlastně ta definice čisté oddané služby a ta čistá bhakti znamená, že už tam nemáme žádnou jinou touhu. And that our devotion for the Lord is not covered either by karma, jnana, ordinary ashtanga yoga or tapasya or anything. A naše oddanost k nejvyššímu pánu už není pokryta ničím, ani karmou, ani jnánou, ani ashtanga jogou, ničím. Yes. And it's just made performed favorably for the Lord with intention to satisfy. Že jednoduše už vykonáváme činnosti jenom výhradně pro potěšení nejvyššího pána, bez jakéhokoliv vedlejšího motivu. And in this Buddhi yoga, Buddhi means intelligence. A Buddhi yoga, Buddhi znamená inteligence. He presents
Arjuna, what his attitude in this world should be. A tady v té Buddhioze on Arjunovi vyjevil, jaký by měl být jeho postoj v tomto hmotném světě. Yes. Traigunya Vishaya Veda Nitragunya Bhavatna Nirvadvo Vidyasattva Sodhideva. That you shouldn't be attached to this material world and be afraid of your sustenance and existence. A říká Arjunovi, že by neměl být připoutaný k tomuto hmotnému světu a neměl by se obávat o to, jak bude přežívat v tomhle světě. Yes, and don't be attached to flowery words of the Vedas, of this karma kanda activities. A taky říká Arjunovi, nebuď připoután tady k těm květnatým slovům Ved, které popisují ty činnosti karma kandy. But go beyond, go to the platform of yoga, of connection with me, actually. A říká mu, povznes se nad to a dostaň se na úroveň jogy, toho spojení se mnou. Yes, I'm afraid we have to stop here. Yeah. And if there is any questions, I would be most glad to answer, try to answer. Já se obávám, že teďka budeme muset už skončit a proto nabídím, jestli máte nějakou otázku nebo komentář. Yes, yes, please. Thank you very much for this wonderful lecture. I would like to ask you, as a mother, I'm very attached to my daughter, and I can't imagine that I could do things without this attachment. So how to understand it properly as devotee, how we should relate to our children. Řekni to česky. Že jako matka jsem velice připoutaná ke svojí dceři a bez té připoutanosti bych nebyla schopná jako spoustu věcí dělat nebo obětovat, tak jako oddaný, jak máme správně přistupovat ke svým dětem. This attachment of parents towards their children is very natural. Tato připoutanost rodičů k dětem je velice přirozená. Actually, it is part of our nature in this world. Je to součástí naší přirozenosti v tomto světě. And it's given by Krishna that in order that we take good care of our children. A je to takhle zařízeno Krišnou, abychom se o ty děti pěkně postarali. If we would be detached from our children, we might just leave them somewhere. And we can see that many times in this modern crazy world happens like this. Pokud by to tak nebylo zařízeno, pak by se stalo, že bychom ty děti jen tak někde nechali, tak jako v současnosti se to děje. But Krishna and Bhagavad-gītā teaches us that it's not a problem to have these different conditionings as long as we use them in Krishna's service. A Krishna nás učí v Bhagavad-gītě, že není problém mít tady tato různá podmínění, pokud je zaměstnáváme v oddané službě. Because Arjuna also has his kshatriya conditionings. Protože Arjuna měl zase svoje kšatrijské podmínění. And he explains in 18th chapter Svabhavajina Kvantaya Nibadasvina Karmana Kartum Nichasi Yadmukat Karisha Savishopitat. Even if you don't want to fight, your nature will force you to fight. A Krishna říká v 18. kapitole Arjunovi, že i když odmítneš bojovat, tak ta tvoje povaha tě stejně k tomu donutí. So, what is the part of our nature we shouldn't deny artificially. Že to, co je součástí naší povahy, tak bychom neměli uměle popírat. But we should engage
our propensity in Krishna's service. Ale měli bychom zaměstnat ty naše sklony v Krišnově službě. Therefore, our children, if you are attached to them, our foremost mission should be to make them Krishna conscious. Takže pokud jsme připoutáni k dětem, tak naší prvořadou misí by mělo být udělat je vědomé si Kršny. And this is great responsibility, utmost responsibility. A to je velká, to je vlastně největší zodpovědnost. Because they're entrusted to us by Krishna. Protože Kršna nám ty děti svěřil. And therefore, first of all, we should be perfect example of Krishna conscious person. A proto na prvním místě, tak my musíme dát ten prvotřídní příklad sami, že jsme ve vědomí Kršny. Then the children will see that yes, what you are talking, you believe in your words, own words. A potom ty děti uvidí, ano, to, o čem mluvíš, tak vlastně ty podle toho žiješ. Because there are many parents who forbid their children to smoke, but they smoke themselves. Protože existuje mnoho rodičů, kteří zakazují svým dětem kouřit, ale přitom sami kouří. Yes. Or to drink it, but they drink themselves. Nebo pít alkohol a sami pijou. Yes. Anything that they should engage in chanting, but they see, for example, parents that they catching their rounds all day long. A nebo rodiče, kteří nutí ty děti, aby zpívali, a potom oni zase vidí, jak ti rodiče tu džapu honí celý den. Yes, and they see that this is a burden for them. A děti vidí, že ta džapa je pro ty rodiče zátěž. And not everything in life actually. That they don't see that japa would be everything for them in life. Jo, že oni nevidí, že ta džapa pro ty rodiče je vlastně tím hlavním v životě. We should be example for our children. Yes, my japa is my everything. Měli bychom být příkladem pro naše děti a měli bychom si myslet, ano, ta džapa je pro mě to nejdůležitější. And Krishna Katha is my everything. A Krishna Katha, to je můj život a duše. And devotional life programs, if I live near the temple, then temple programs. If I don't live near the temple programs at home should always be there. A pokud žijeme v blízkosti chrámu, tak ty duchovní programy v chrámu by měly být pro nás prvořadé. A pokud máme daleko do chrámu, tak bychom měli dělat doma. Yes. And no fun outside Krishna consciousness for us and for our family. A žádná jiná legrace mimo vědomí Kršny by neměla, prostě neměli jsme jako dělat my a naše rodina. Then our children will see, yes, you believe in your Krishna consciousness. A potom, když to takhle děláme, tak ty děti uvidí, ano, ty ve skutečnosti máš tu víru ve vědomí Kršna. Yeah. And besides this, that we are such an example, we should teach them tattva, that they really know the philosophy, why we are doing what we are doing. A kromě toho, že jim dáváme takovýhle příklad, tak bychom je měli učit tu tatvu, to znamená vysvětlovat, proč děláme ty věci, které děláme. Otherwise, we'll ruin their spiritual life. Jinak jim zničíme duchovní život. And if their spiritual life is ruined, their complete life is ruined also. A pokud je jejich duchovní život zničen, tak celý jejich život je zničen. This is very important to understand.
A to je velice důležité, abychom pochopili. So we should use our attachments in this spirit. Takže měli bychom používat ty naše připoutanosti tady v této náladě. But in the ultimate sense, we should have this spirit of Queen Kunti also. Ale zároveň bychom měli rozvíjet taky tu náladu, kterou má královna Kunti. And she is praying in Srimad Bhagavatam, in 8th chapter of first canto of Srimad Bhagavatam. She prays, Ata Vishvesha Vishvatman Vishvamurti Svakeshami Sneha Pasha Vitam Chindi Bridam Pandushu Krishnashu. Please, O Krishna, sever these strong ropes of affection to Pandavas and Vrishnis. Ona se modlí v 8. kapitole prvního zpěvu Srimad Bhagavatamu. O Krišna, prosím, přesekni tady ty pouta náklonnosti, které pociťují k Pandavovcům a k Vršniovcům. And these Pandavas and Vrishnis were her children and other relatives. And who besides this, they were pure devotees of Krishna. Ti Pandavovci a Vršniovci, to byli její děti a její příbuzní. A navíc oni byli čistí oddaní Krišně. But she says, Tvayi menanya vishayama tirvaduci matupatisikri ratimu dvakadata gaugavangam udangati. Let my consciousness, my affection be flowing only towards you, my Lord. A ona se modlí, ať moje ta náklonnost a ta láska, ať proudí pouze k tobě, k tvým lotosovým nohám, Krišna. Yes, like river Ganges that cannot be stopped by anything. Tak jako řeka Ganga, kterou nedokáže nic zastavit. Yes. So this should be also our mood. That we pray, Krishna, let me be your attachment only on you. And please let me give up all other attachments. Takže i tohle by měla být naše nálada, nebo ta modlitba, aby Krišna odstranil veškeré ty jiné připoutanosti a abychom mohli být připoutáni pouze k němu. Yes. But at the same time, we should use our current duties according to our position and attachments in Krishna's service. Ale zároveň máme vykonávat ty povinnosti, které odpovídají tomu našemu postavení a k těm připoutanostem, které máme, a máme je zaměstnat v dané službě. Is okay? Hare Krishna. Anything else? Chtěl někdo něco? Srimad Bhagavad-gītā ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Bhagavad-gītā ki jai.